Ok, takže čau to lidi, já jsem Garak, chcete tady nás u dalšího videa. Dneska tu máme opět hru Dead Island Definite Edition. A minule jsme skončili tady, pomohli jsme pár lidem, dělali jsme vedlejší úkoly a dneska si teda tady vezmeme ještě úkoly od těchhle týpků a asi půjdeme dělat hlavní úkoly. Jasný? Začínám mít takový dojem, že s tím armáda snad měla něco společného. Nebylo by to poprvé, co by došlo k náhodnému použití biologické zbraně. Nahrajte pro Nika přenos. Ok, kámo, děláme to. A ještě koukám, že nějaký úkol tamhle vzadu. Pokud se nepletu, tak to je ten úkol s tou policejní stanicí, nejsem si ale teda moc jistý. Aha, tak to není ono. Se ptal, je to na papír. Dobře, si prohlédni, co bereš. Mělo by to být nic jasný. Ok. Tak, asi jdem teda najít ty léky a tak, protože pokud se nepletu, tak ten úkol by měl být někde tady. A mně se pak popravdě nechce vracet a probíhávat tu policejní stanici, nechce se tam chodit na dvakrát, takže ještě uděláme tyhle ty vedlejší úkoly. A to je sakra až kde? Najdi ty léky, to je tak daleko, ok. A co tady ještě máme? To jsem nechtěl. Teď týpek nám dal, ať nahrám nějakou pásku, a to nevidím, já jsem asi jenom slepej. Až se dostanete do džungle, aha. Tak to asi není ono, no. Tak, pokud vím, tak my tady můžeme dát na nástěnku nějakou ten leták, nebo co to bylo, že hledá toho svého bráchu, tak to uděláme. Ty vole, kolik vás tady je? Puste mě, vole. Tak já jsem mu lékárničku s dovolením. Jsem absolutně nečekal, že se na mě takhle ty zombici vrhnou. Hajzlici. Tak. To tam je plakát. A co je ve vás něco zajímavého? Prašula, že jo? Jasný. A kamže máme až dojít? Není tady nějaký rychlejší cestování? Nebo od někuď? Tady je rychlý cestování a můžeme si tu vzít nějakou odměnu od Huga, ok. Tak já se vrátím teda zpátky do toho baráku, já vím, že jsem hrozný lidi, ale rychlý cestování, nechce se mi běžet přes celé město zbytečně, takže to uděláme takhle, to bude lepší. A naštěstí, že to mám na SSD disku, tak to načítání na ně nějaký dlouhý. Tak. Maják, ne, kostel, skladiště. Jo, já chci do skladiště. Tak, jsme ve skladišti, to je určitě super a jo, máme to tady jenom 45 metrů nebo 50 nebo kolik to je dost lepší než předtím. Tak, já se tady teda ještě s dovolením najím a vyléčím se a asi rovnou můžeme běžet dál teda. Jinak jak koukám, tak už jsme v 55% hry, já si myslím, že teď už to bude strašně rychle, protože přeci jenom tady nejsou vedlejší úkoly moc. A ta hlavní kampaně je dost rychlá, takže tak. Tak zavřu za sebou, ať na mě nejdou žádný zombíci. Pokud se nepletu, tak tady stejně bude nějaký zombík, třeba jako tenhle, ano. Tak. Já už pro jistotu kopu do všech zombíků. Tak, inzulín. To je přesně to, co chtěl, pokud se nepletu. To je nějaká suženka, vybereme tady rovnou prašule. Jasný. A tady ještě jeden inzulín, nebo co to je? Lukasovy léky, jo, to je přesně to, co jsme potřebovali. A proč se mi tady ukazuje nějaký quest? Alicia Jacobs. Tak, jdem za ní za holku, já ani nevím, nevěděl, že tam nějaký takovýhle quest je. Popravdě lidi. Jsem celkem, aha, tak tady tudy to nepůjde. Teď jsem celkem překvapený, že jsem na to narazil. To je sice hezký, že jsem tady, ale dá se o tady tu nějak dostat. Tak co lidi, dostaneme se teď tady odtuď. Tak. Jdou otevírat aspoň tyhle ty dveře. Nejdou, takže já jsem se tady seklil, jako mi chcete říct. No tady to jde přeskočit. Jo, dobrý. Už jsem se lek. Tak, my rychle zajdeme za tou Alíšou, o který jsem popravdě ani nevěděl, že tam je někde. Tak, vstup do upoštěného domu. Aha. Tak lidi, tohle poprvé, co budu asi dělat tenhle quest, protože jsem na ně nikdy nenarazil. Tak zombíku je to samozřejmě zase.
Kámo, vás nemám rád, vy nakažený. Tak, samozřejmě mi zase ubrali půlku života, takže já bych asi měl tady něco schramsnout, i když tady zrovna nic nevidím. Tak, vzal jsem sekáček, který jsem samozřejmě taky nechtěl. A, okej, okay, my jdeme asi dál. Vypadá to, že jsme ty nemrtví, co tady byli, vyčistili a... Na minimapě jich sice vidím ještě o hodně víc. Ale to snad bude v pohodě, já teda použiju svoji lékárničku, přece jich mám jenom 10, takže... Nemusíme vůbec šetřit. Koukneme se tady dolů, co je tady dole? Peněženka, kufřík, zajímavý. A jdeme dál, nebudem to zdržovat. Tak dobrý, to jsme zvládli celkem dobře. Co ty? Co ty, kámo, budeš nám dělat problémy? Je tam ještě další zombík, jo? Hohoho, jsem nečekal, že chuligána dáme takhle na jednu ránu lidi. Můžete vidět, jak krásně elektrizuje ten zombík. Nečekal jsem, že dáme chuligána teda na dvě rány. Já si tady ještě tady vyhodím věci, co nechci. Tady jsem vzal totiž nějaký. Kde to je po domácku? Ne, to taky není ono. Tady sekáček, ten nechci, abych měl ani v inventáři, nechci prostě. A jak koukám, tak tady ještě jeden zombík. Čuskámo. A je po něm, to víte. Tak, ještě než půjdeme za tou ženskou, tak si tady... Proč máš tady lepku, sakra? Tak si tady proskoumám ten její baráček, jestli tady nemá teda něco zajímavého. Vypadá to, že nic zajímavého nemáš. Tak, tady ještě nějaká bedna. Malečka po domácku vyrobená mačeta, tak tu si vemem. Jsem celkem zvědavý, jak to vypadá. Vypadá to, že tady nic zajímavého není. Tak co mi řekneš, holka? A tady je to plný všech věcí možných. Tak, všechno berem. Všechno seberem, všechno sežerem. Úprava. Střep. To zní zajímavě, na to bych se taky rád kouknul. A pokud se nemýlím, tak jsem tady fakt u té ženský poprvé, protože já si tohle vůbec nepamatuju. Děkuji ti, jasný. Jo, díky za ten nožík, sice jako zrovna nožík moc nepotřebuju, ale nevadí. Jsem rád, že mi aspoň něco dáváš. No a to je asi všechno, jo, to si chtěla jenom takhle pomoct. Já vím teda, že to je asi hrozný, když se k tobě dobývají takhle zombíci, ale moc se mě nepotěšila ženská. Tak jdem dolů. Tak a jdem pokračovat. Já donesu teda Lukasovi ty jeho léky a pak doufám, že mi ten Lukas zadá další úkol a to bude jít do té policejní stanice, protože já si teď popravdě nepamatuju, kde jinde by to mohlo sakra být. Tak co, můžu skočit na tenhle vůz? Můžu, super. Já se asi nechám zabít, co lidi, ne? Tak jo, tak mě zabijte. Já jsem se tady bugnul a já bych se jinak nedostal ven, tak mě dobejte, no. O kolik jsem přišel? 2500, jelikož mám tak 25 000, tak mě to absolutně nevadí. Stejně si většinou, nebo stejně si moc věcí nekupuju, takže to je v pohodě. Tak, já se teď chci vrátit tady k vám, abych se odtamtud mohl rychle teleportovat. Tak. No, to bylo hodně rychlý. Tak, skladiště, kostel, opuštěný dům, náměstí, a to je tam, kam chci. No jasný, kámo, nemluv mi tady do toho takhle. Tak, dáme Lukasovi ty jeho léky. Teď mě nech pracovat, aha. Takže nic dalšího mi neřekneš, jo, kámo. Seš teda milej, teď ti teda řeknu. Je tady někdo, komu bych něco mohl prodat? Vypadá to, že tady žádný prodavač, nebo jak se tomu říká, není. Tak koukneme se na ten, jak se to jmenovalo, šok, ne, střep. Aha, tak to je na tupý zbraně, takže nás to zajímat nemusí. Já se kouknu, kolik stojí ta pálka. 111 dolarů, to můžeme vyhodit. Tu po domácku vyrobenou mačetu, nebo co to bylo, bych si nechal. Nožík taky nechci. No, a takhle si myslím, že je to dobrý. OK. A co my teda uděláme?
Tady to jsou úkoly, pokud se nepletu, tak ještě z pláže, že jo? Džungle, džungle, Kvanova bratra, ten absolutně netuším kde, vyvěste plakáty, doneste inzulín Dianě, ty jo, to je kde? Nevím ani teďka, najděte a aktivujte 4 repráky, no tak jdem asi na dáma v nesnázích na hlavní úkol, protože já fakt nevím, jak dál, co dál. A pokud se nepletu, tak my tam musíme jít přes kanály, takže já se vydám do kanálu. Jak můžete slyšet zombíky, tak už šli po mně. Já ty kanály zase proběhnu, protože bojovat v těch kanálech se mi zdá absolutně zbytečný. Nevím, jak dlouhá bude tahle epizoda, ale řekl bych, že tak půl hoďky by mohla stačit. Uděláme si ten hlavní úkol, zachráníme ji z té policejní stanice, kde ji vlastně ty týpci unesli. Aha, já jdu špatnou stranou. OK. Tohle se zabijem. OK. Asi když tak s dovolením rozsvítím baterku, abychom tady viděli aspoň trošinku. Čau kámo, neblej na mě prosím tě. Byl bys hodnej. Tak. A celkově se mi líbí, že tady máte aspoň tu možnost s nima nebojovat a že to můžete jenom takhle proběhnout, protože tolik času, co byste tady na tom strávili, nehorázně moc. Tak, to by bylo. A pokud najdete vchod do podzemního parkoviště policejní stanice, ano, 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 to je přesně ono. Tak. Předpokládám, že tady budou ještě zombíci, tady dole, a pak už asi budeme bojovat proti lidem. Ale nejsem si vůbec jistý, možná už teď tady budou lidi. Tak tady tudy nemůžeme projít, tak na to koukám, protože tady je elektrický... Co to je vůbec, ty vole? Je tam elektrika na zemi. Předpokládám, že tenhle zombík bude žít, než je nahrávka, nice. OK. Tady je zombík. OK, OK. Já jsem vzal nahrávku a teď nám ten týpek tady asi bude žvanit do toho. Necháme ho povídat teda. Like a little girl. She's sitting in the street next to a woman who looks to be dead. Jak jsem se teď zaposlouchal do té pásky, tak musím říct, že je to celkem jako napínavý, no. Utíkej! Do prčic, já jsem chcípl. Jsem chtěl utíkat, najednou jsem skočil a ta postava nemůže utíkat a skákat zároveň, že? Takže skočila a nemohl jsem utíct, no nevadí. Přišli jsme o dalších 2500, ale kolik mám peněz? Kouknem do inventáře. 20 000 bez problémů, nedělá mi to žádný problém. Aspoň jsme se tady zbavili teda tohohle týpka. Tak můžete slyšet, že jsme tady narazili na nějakýho týpka. Co pak, kámo, co pak? Jsem policajt, OK. Dva dny bez jídla a vody. Kromě několika chlapů se celá jednotka snažila obnovit pořádek. Pak se objevili ti, chtěli nějaký bezpečný místo, tak obsadili stanici. Pomůžu mi se dostat. Jasný, pomůžu ti, i když, kámo, nevím, jestli ti můžu věřit, ale myslím si, že vypadáš jak hodný chlap, takže ti pomůžu. Tak. Ty cely nejdou otevírat, jak na to koukám, takže my musíme stejně do té místnosti, do které se mi teda moc nechtělo, popravdě. Ještě si tady zabijem pár zombíků. Oh, pistole. My máme kolik? 900, jo, tak my máme vylepšenou, že jo, takže. Co ty, kámo? Byl tady. Sem jsme se asi neměli ještě dostat, jak na to koukám, jsme se měli dojít až za chvilku, nejspíš. A my jdem teda... Jdem teda sem, no. Můžu sem, do téhle místnosti nemůžu. Tak jo, hoši.
Puste mě dovnitř. Tak na poprvý? Tak ne. Nevím, v jakém to bylo dílu, asi v minulém nebo před minulém, ale povedlo se nám rozrazit ty dveře na první pokus, což je rozhodně hustý. Co ty, ty žiješ? Přesně, jak jsem si myslel, kámo, neskoušej to na mě tady mě děsit, skákat na mě a tak. Tak. Máme tady stůl, já se teda asi opravím tu mačetu, když to je 12. úroveň, my už bychom měli mít nějaký nový, lepší mačety. Nějaký s lepším damagem. Tak já si vylepším tady tu mačetu, nebo opravím a vylepšíme si ji. Malička podomácky vyrobená mačeta. Tak, no. 376, to není absolutně špatný. A ještě si uděláme... Asi... Tak si uděláme pod napětí. Nebo ten toxin, uděláme si tady maličká podomácku vyrobená mačeta s toxinem, tyjo. Tu žádnou zbraní takovou s toxinem ještě asi nemáme, co lidi. A co jsem to teď vzal, náboje do pistole, tak to se nám taky asi bude hodit, kdybychom náhodou náboje nějaký potřebovali. Tak a vypadá to, že nakonec jsem do toho ani nemusel jít, protože se to otevírá tady zvenku. Ne, tak to je, je to zevnitř, ale proč mi mapa ukazuje zvenku? Tady. Promluvte s Rezou. OK, čuskámo. Velký dík, jo. Teď už se o sebe postarám, OK. Tak, obušek jsem sice moc nechtěl, ale tak se ho vezmem. Koukneme ještě tady docel, jestli tady není náhodou něco zajímavého. Já to jenom takhle rychle prokouknu. Tak. Tady. To vypadalo jak Eminem na chvilku, ale tak vypadá to, že tady nic není teda. No. Byl tady leží a vypadá asi, že je v pohodě. Sice pomalu umírá, ale nevadí. A my se teda vydáme dál, jdeme zachránit tu naší milovanou. Jak se vůbec jmenuje ta holka? Nevím, nevím. Musím říct, že když se teď tady na to tak koukám a uvědomím si, že v dnešní době se taky šíří virus, sice asi ne zombie teda, ale šíří se virus, tak je to celkem takový strašidelný. Oj, kámo. Co to je ten můj aim? Tak, dobrý. Ještě tady toho druhýho týpka. Kámo, zase dobrý, dobrý, já potřebuji taky něco trefit. Tak, nice. Koukneme se, jestli tady není taky něco zajímavého. Tak, vypadá to, že tady nic není. Prohledáme skřínky. Co jsem to vzal? Defektivní pistole a nějakou brokovnici, jo, ještě tak. Tak co máte za pistole, tý chlapi? Kámo, kam střílíš, sakra? Nice. A získali jsme další úroveň, takže si to rovnou do něčeho dáme. Tak. Co pak to tady máme? Umožňuje otevírat zámky, to asi nepotřebujeme. Rychlost regenerace výdrže. Ta výdrž už nám teď nedělá takový problém, takže já si dám asi ty zámky. To
To by se nám přece jenom mohlo nějak trošku aspoň hodit. A jak můžete vidět, tak ty pistole jsou čím dál ty jejich lepší, takže já si možná vezmu a za chvilku vyměníme taky nějaký pistole, vyměníme si celkově naše zbraně, protože ta mačeta, kterou mám teďka, tak je snad od 12. úrovně a my už jsme na 22., což je celkem šílený, že nám vydržela takhle dlouho. Tak, ok, všechno tady procházíme, osobní jde, super. Popravdě si nepamatuju, jak dlouhá nebo velká je tahle policejní stanice, ale doufám, že to nebude moc velký a dlouhý. Ty vole, kámo, co děláš? Nech mě být. Kam zmizel ten typeček? Nice. Tak. Můžete vidět, že tady mají celkem ty týpci zásoby. Přemýšlím, že bychom si vzali nějakou jinou pistolku, co říkáte? Defektivní revolver. Tak revolver asi zrovna nechci, ale já bych si vzal nějakou... A my tady nemáme, jak na to koukám. Já jsem si chtěl vzít ten kulomet, nebo co to bylo, ale můžeme zkusit brokovnici. Jaká je lepší, ta moje, nebo... 242 a 219, tak si vem tuhle. Tak ta brokovnice je pěkně napad lidi, viděli jste to? Mě dali teda pořádně. Jsem nečekal, že bude takhle špatná. Tak. Nevím, jestli má moc smysl to tady procházet, takže já to asi procházet úplně celý nebudu. Tak. OK. Haha. One shot, one kill. Takhle se mi to líbí. A celkem by mě i dost zajímalo, jak mohli vlastně ty týpci takhle zabrat celou policejní stanici, jelikož tady byli policajti. Jelikož tady byli policajti, tak jak se jim to sakra povedlo? Protože mi to přijde takový, když ty týpci mají prostě zbraně, ty policajti, jak je mohli přepadnout, nebo jak to mohli převzít. Pokud si teda nehráli na nějaký nevinný civilisty a nakonec to tak nebylo. Můžete vidět na minimapě, že jich je tady fakt hodně, takže já se budu muset dávat pozor. Tak tamhle týpek se samopalem, takže to bychom měli sundat jako prvního. Kámo, proč nechceš chcípnout? Nice. Pomalu a listě se blížíme dál. Tak, předjem si. No, a to by bylo. Vypadá to, že už tady žádný nejsou. Tak já tady teda ještě rychle proběhnu tu jejich kancelář, kouknu se všechno, co tady je. A jelikož to jsou tady počítače a takové věci, tak vypadá, že tady bude hodně lootů. Co nechtěl. Tak.
What's in here? Tyhle všechny věci se nám samozřejmě budou hodit na nějaký ten crafting a takový věci, kdybychom náhodou chtěli craftovat něco. No, tak tady bychom to měli prohledaný, tak jdem kousek dál. Co tady? Co to je líný automat? Tak tu se vemu. A dám si někam semka, protože si s ní chci zastřílet. Doufám, že nebude tak špatná, jak ty brokovnice, nebo co to bylo. Protože ty mě fakt zklamaly. She made a mistake. She was trying to do the right thing. Let's just take the supplies back to the resort and get her off the island. She doesn't belong here anyway. I'll go look for the goddamn car. And what if she make another mistake? I don't think she'll be making that one again. Nice. Tak. Teď jste mohli vidět vlastně ukázku, kde jsme našli tu Jin, už jsem si vzpomněl, jak se jmenuje, že jo, samozřejmě, když to tam bylo napsaný. A ona vlastně jela, nebo chtěla pomáhat lidem, rozvážet ty zásoby, nebo co to bylo. A asi tam znásilnili, předpokládám, ty týpci. Já s ní tady moc soucitu nemám, protože sama je blbá. Jako, zní to špatně a hrozně, ale může si za to sama, no. A my teda budeme pokračovat dál, promluvíme si s ní. Počkám tady na tebe. OK. Aktuální úkol dáma v nesmázích, promluvte s Jim. Tak, Víra Hore přenáší. Poděl se o zásoby s lidmi v kostele. OK. Podělíme se teda o zásoby. A můžete vidět, že nám tam přibyl jeden úkol. A vidíte, že si tady můžeme ten jeden úkol vyzvednout. Tak já se kouknu, co je to za úkol, který si můžeme vyzvednout. Peníze jenom, OK. Koukneme se samozřejmě k obchodníkovi, když tak něco prodáme. Co tady máme? Nic zajímavého, nebo aspoň pro mě nic zajímavého. Prodáme ty blbý, kde jsou? Brokovnice, protože s tím fakt nešlo hrát. Prodáme tady třeba toto. Prodáme tady tu pistol, prodáme asi i tu sekeru. To si necháme, to taky. Prodal bych ale tu na úrovni 12. Policejní obušek taky nebudem chtít, boxer taky ne. A takhle si myslím, že by nám to mohlo zatím vystačit, OK. Tak, kouknem se ještě, co nám tady za úkol chce dát týpek, doufám, že to nebude, ať se vrátíme do té policejní stanice. Potřebuji něco z policejní stanice, samozřejmě. Je to malá žlutá složka, kterou najdeš na detektivově stole, vyšetřili znásilnění a vraždu mé ženy. A hlavní podezřelým je někdo, jo. Neměli ale dostatečný důkazy, takže ho nemohli zavřít, nikdo proti němu nechtěl svědčit, všichni to. Musím vědět, jak vypadá a kde žije, protože se nezaslouží dýchat stejný. Ty vole, teď jsem tam byl. Já si ale myslím, že ten úkol se vám asi označí nebo začne až teprve, když prostě odtamtud odejdete. No. No to kašlu teda. Já se jdu promluvit s tou jeptiškou a dáme jim nějaký ty zásoby.
Děkujeme za roční zásoby. Naše dny jsou v pozemském světě sečteny, ale dokud ještě žijeme, můžeme konat pánovou vůli. OK. Tak, o, smrtící mačeta bolo. Tady si na moji. Situace se nelepší. Smrt tý holky nebyla pro napětí zrovna nic dobrýho. Lidi se jdou navzájem po krku. Potřebujeme tě tady, umíráme hlavy. OK. Já se tady plnou ještě s tou ženskou. Pokud já nechci dokázat, že... OK, kámo. Sebráno, smrtící mačete bolo. Týpek nám tady řekl, Simon z pláže, že umírají hlady, lidi si jdou po krku a všechno, takže bychom jim měli asi doručit nějaký jídlo. A ta jeptiška nám teď dala ještě úkol, aby jsme na hřbitově zabili zombíky, takže to taky teď uděláme. Co to tady máme všechno? Já se kouknu, co mám tady všechno za blueprinty. Toxin, co potřebuju? Maso sebevraha, OK. Tak já si tu zbraň asi zatím nebudu vylepšovat, nebo nevytvořím si to, ten blueprint na ní prostě nedám, ale určitě si ji opravíme a vylepšíme, takhle jsem to chtěl říct, tak. 590 damage, trvanlivost 99, wow, tak to je hodně dobrý. To je hodně dobrý, ta mačeta bylo... To bude moje oblíbená další zbraň snad. OK, jdem zabít teda ty zombíky tady. Kudy, tudy, drobavor, tady, tudy. Pojďte, vyhajzlíci. Jo. Aj, to nezvládám. Nice. Tak tohle už by nám neměl dělat asi takový problém. Aj. Takhle mě vyhodit, kámo. Ha. Mačeta bolo, jedna rána je po něm. Tak ta mačeta bolo je hodně dobrá. Ale já ještě budu používat tyhle ty starší zbraně, protože přece bychom je měli, nebo takhle, měli bychom je používat. Tak pojďte na mě, hoši. Jak můžete vidět, tak ta elektřina asi neúčinnější a asi nejlepší, i když na to tak koukám. Tak co je v tobě něco, jsou v tobě nějaký peníze nebo něco takového. Já jsem si nechtěl vylepšovat tu mačetu bolo, protože bych chtěl ještě jedno maso toho sebevraha, abych na to mohl dát taky ten toxin, ale přemýšlím, že na to dám asi spíš tu elektriku. Protože ta se mi zdá lepší, ta se mi zdá o dost lepší. Tak co máme tady? A proč tam stojíš? Tak. OK, to by bylo. Teď se asi můžeme vrátit k té jeptěžce a říct si, že ten hřbitov tady už není znesvěcený a že o ty zombíky jsme se postarali. Takže to jdem udělat. A co máme teď ještě za hlavní úkol? Nikdy není příliš pozdě. Dovezte obrněný nákladák s jídlem, léky a zbraněmi do záchranářské věže. Já si myslím, že to bychom mohli udělat až příště. Já teda nevím, jak dlouho už natáčím, ale řekl bych, že půl hodinka to bude. Sice jsme to moc neudělali. Zachránili jsme teda Jin z té policejní stanice, což... Nechci říkat, že to nic nebylo, ale... Nebylo to tak dlouho. Tak jdeme jí to oznámit. Gabrielův perlík, wow.
Je to sice legendární zbraň, ale já si myslím, že ji asi spíš prodáme. A koukám, že tady máme ještě jeden úkol nahoře, tak si ho vemem. Co nám řekneš ty, kamaráde? A začne, je třeba je pohřbít, ale několik těl holýma rukama zahrabat nemůžu. Najděte lopatu. Tyjo, to si pamatuju. To je celkem zajímavý vedlejší úkol, protože tu lopatu fakt musíte najít a dát si prostě práci to hledat. A není to prostě, neleží to tady jen tak někde blízko. Takže prodáme ten perlík, protože já nejsem na ty tupý zbraně. Tyč jsem tady sebral, tak tu taky můžem prodat. A já si teda asi ještě vylepším tu mačetu na tu elektriku a tady pod napětím mačeta bolo, nebo jak se to jmenuje, ano. A tady v kostele takhle bych se s vámi asi rozloučil. Děkuji, že jste zkoukali na tohle video, příště pojedeme do záchranářské stanice a nevím, co všechno tam ještě stihne, možná už se podíváme i do džungle, nic nechci slibovat, ale to už by bylo teda všechno a mějte se krásně, čus.